Tak, dneska se podíváme na přivolání. Já už jsem chtěl dát na internet nějaký video ohledně stop, chtěli jsme posunout dál stopičky, protože tam už se nám to trošičku blíží, že už je čas. Bohužel se stalo to, že jednou mi to přikázali děti, po druhý nám do stopy vlezli mravenci, takže jsme nedokázali dotočit zvedání stopy, takže uvidím, jestli dám aspoň nějaký třeba nášlap pro vás, abyste věděli, jak dál, anebo potom to natočíme znova. Každopádně proto byla trošičku delší pauza. Dneska se budeme věnovat přivolání. Já jsem to zatím s Kerbem moc netrénoval, asi jenom jednou. A přivolání je samozřejmě alfa omega, je to takový Everest tý pejskařině a taky tak k tomu musíme přistupovat. Takže je strašně důležitý, aby v momentě, kdy budeme používat povel ke mně, tak aby se nám ten povel vždycky povedl. Já ten výcvik rozděluji v podstatě na dvě fáze. V první fázi tomu psovi nějakým způsobem vysvětlujeme, co po něm chceme a učíme ho ten cizí jazyk. Učíme ho, co znamená ten význam toho podnětu, který mu dáváme. V momentě, kdy to pochopí, tak přichází ta druhá fáze a tam už mu říkáme, tak teď mě chápeš a teď se nebudeme bavit o tom, jestli to tak bude nebo nebude, prostě to tak bude vždycky. Tak, teďkon, o čem bude tohleto cvičení, je o té první fázi. My budeme vysvětlovat tomu psovi, co znamená povel ke mně. A zároveň chceme, aby se nám nestávalo to, že si ten povel budeme ničit tím, že řekneme povel ke mně a pes nepřiběhne. To je strašně špatně a to je to, co chceme, čemu chceme zabránit v podstatě hnedka v zárodku, což znamená ne křičet povel ke mně, pes se na nás vykašle, nepřiběhne a já nemám co udělat. Takže pokud nemáme korekci, tak nedáváme povel ke mně v podstatě rovnou. Budeme to dělat tak, že nejprve rozpohybujeme psa, jakkoliv jinak, Kerbe, poběž, tady jsem, zatleskám, sednu si na bobek, cokoliv. A až když pes běží, tak teprve zadávám povel ke mně. Až když je třeba 2 nebo 3 metry přede mnou, tak až když si jsem jistý, že ke mně dorazí, tak teprve říkám povel ke mně, potom přichází pochvala, odměna a dávám volno. Jo? Tak jdem to vyzkoušet. No, drž pejsana. Tak. Já mu čuchnu, aby věděl, o co hraje, klidně. Řeknu jméno, pouštíš psa, jo? Kerbe! Ke mně! Pašák, hodnej pes, volno. Jakmile přiběhne, hnedka dávám volno. Teďkon se budu snažit o to, aby v momentě, kdy volám psa, rozpohybuju, tak aby v momentě, kdy říkám ke mně, tak abych zůstával narovnaný, neohýbal se u toho, ale zůstávalo tam pouze ta verbální komunikace, což znamená jenom to slovo ke mně. Jo? Tak. Hodnej. Jasně. Kerbe, poběž. Ke mně. Pašák, hodnej pes. Volno. Tak, přestože předtím jsem třeba v povelech nešahal na psa, tak tady to nevadí, protože to není statická poloha, nechci, aby zůstal v jedné pozici. Jakmile přiběhne, dávám mu odměnu a dávám mu hnedka volno, takže ho můžem pomazlit. Pokud ho mazlím, odměnu si dávám až k sobě, abych psa tahal až k sobě, nechci ho odměňovat třeba metr nebo dva od sebe, to je to, co mi pak bude chybět, abych si dal třeba psa na vodítko. Takže odměnu si dávám úplně co nejblíž k sobě, nejdřív přichází pohlazení, pochvala, nakonec dávám odměnu a volno. Kdybych to udělal v obráceně, dám odměnu, pak se chci se psem mazlit, pes sežere odměnu, to je to, pro co přiběh, já se chci se psem mazlit, on už na mě kašle, běží pryč a mě ta autorita klesá, takže to potřebujeme otočit. Takže nejdřív pohladím psa, potom odměním a dávám volno. Kerbe, poběž, ke mně. Pašák, hodnej pejse. Volno. Jakmile dožere, dávám volno a nechávám bej. Tohle je v podstatě jediný, co teď budeme dělat a chceme ho, a tím mu vysvětlujeme dvě věci. Říkáme mu, to, co děláš, to se jmenuje ke mně. Za to tady vždycky dostaneš kůžvance a pak tě pustíme a máš volno. Vždycky je důležitý, strašně důležitý, tomu psovi dát volno. Nikdy ho nedáváte na vodítko, to je ten největší KO faktor, který můžete udělat, nikdy ho nedáváte na vodítko, protože
užitek z odměny je plus 2, ale užitek z toho, že jste ho dali na vodítko, je minus 10. Takže jste stále v krutém záporu a vy jste psa potrestali a ne odměnili. Jo? Jakmile ho dáte na vodítko, tak toho psa trestáte, berete mu tu volnost. Takže odměna nemusí být nutně jenom to, co máte v kapse, ale i to, co s tím psem děláte, jestli mu seberete volnost, jestli ho zavřete domů, jestli ukončíte procházku. Konec procházky je největší zabiják toho přivolání. Takže když končíte procházku, tak ji končím tím stylem, že si jako vezmu psa, cvaknu ho na vodítko a odcházím domů. Nespojuju to s žádným povelem ke mně. Povel ke mně chcete odměnit. Odměnit a dávat volno psovi. No a druhá věc, co si sichrujete, že když to děláte takhle, tak si sichrujete to, že se vám to vždycky povede. Že se nestane to, že řeknete ke mně, pes nepoběží a vy nic, protože ještě korekci dělat nechcete, protože pes ji ještě zatím nechápe. Samozřejmě, že třeba za 14 dní, za 3 týdny už já poběžím pro psa, v momentě, kdy nepoběží pes, tak si pro něj doběhnu já, ale zatím jenom vysvětluju, co to ke mně znamená. Takže jenom takhle v podstatě pozitivně jenom na dobrůdku, když to udělá správně. Stejně tak, jako nechcete dávat psa na vodítko, tak nechcete ukončovat procházku. Takže pokud chcete končit procházku, chcete jít domů, nedáváte povel ke mně. A když chcete zavolat psa ze zahrady do baráku, tak za předpokladu, že ten pes chce být na zahradě, nevolám ho do baráku povelem ke mně. To neznamená, že to takhle nebudeme někdy dělat, samozřejmě. Ale ne v tom výcviku teď v té rané fázi, teď se tomuhle chceme vyvarovat. V momentě, kdy řeknu ke mně, vždycky žere a vždycky dostává volno. Tak to je takový ten základ, který teď je důležitý pilovat. Potom si zase řekneme ten next step, kdy to posuneme, zapojíme do toho korekci a budeme mu říkat, tak teď už víš, co máš dělat. A nejenom, že to budeš dělat, když se ti chce, ale budeš to dělat vždycky, když ti ten povel já řeknu. Tak jo, mějte se pěkně.